Ahoj, já jsem hrozně moc zlobil. Strašně, strašně moc. A čekám, že přijde nějaký strážník a prostě mě potrestá, vezme ten svůj velký obušek a ty pouta a prostě mě třeba zavře a pořádně mi ukáže, jak se mám správně chovat a že jsem byl moc a moc ošklivej a zlobivý chlapeček. Spoutá mě někde do zavřený klece a já se tam nebudu.